Panika, stres, ztroskotali jsme nárazem do korálu, ale v ráji, tohle musíš vidět. Dobré ránko z Koronu, právě taháme kufry z hotelu pěkně do přístavu. Jen necelých 100 metrů. Teamwork, dreamwork. 2 hours from here. Wow. We have Čekají nás 3 dny na lodi ve filipínském ráji na ostrovech Palavanu. Jen my, moře, pohoda a k tomu skvělé jídlo, koupačka a nádherné pláže. Právě jsme dojeli na první zastávku, vypustil jsem skupinu do tohoto ráje. Malé opuštěné ostrovy, 50 odstínů modré, výhledy jak z pohlednice. To jsme ale nevěděli, co nás dneska ještě čeká. Střih, náraz a panika celé crew. Narazili jsme do korálu a teče nám do lodi. Rychle zalepit díry, jenže kapitán hlásí větší poškození, než se zdálo a už se dneska nepohneme. Takže máme malý updateík, právě jsme ztroskotali. Loďka se totiž opravuje a bude se opravovat tak dlouho, že nestihneme dojet tam, kam máme. Takže toto je naše dnešní ubytko. Hello! Tady se chystá Pyron na večer. Krásné místo na ztroskotání. Není to kýč? Není to už moc dobré? Asi nikdo jsme nečekali, že ztroskotání může být taková nádhera a asi díky tomu jsme si to brutálně užili.